Ještě předtím, než se vrhneme na naše video, tak tě poprosím, aby si zkontroloval, zda u mě máš odběr. Pokud nemáš, tak to koukej honem rychle napravit, klidně můžeš kliknout i na tlačítko zvonečku, aby ti už další žádné video neuniklo. Každopádně tebe to vůbec nic nestojí a mě to jako youtubera podpoří, takže klikej a jdeme se podívat na tohle následující video. Ahoj, já jsem Eversa, chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa. Každopádně v dnešním novém videu se podíváme na další mapu od fanoušků, takže se pohodlně usaďme a právě teď začínáme. Poměrně delší dobu tady nebyla žádná mapa a proto se dneska na jednu z nich jdeme podívat. Tak, dneska nám mapu zaslal Husťák, divím se, že tady není vůbec žádný popisek, ale OK, nevadí, máme tady nějaký předměty, tak snad nebude vadit, když si je vyhodím a jdeme na to. Čeká nás tady asi nějaký parkour, tak uvidíme, jak tahle ta mapa bude náročná. Tak jo, jdem na to, hop, hop, hop. Máme tady asi nějaký první level, tak to bylo docela jednoduché, pár skoků a hravě jsem to zvládl. A myslím si, že můžeme jít na další část. Jinak musím říct, že je to docela pěkný, že jsi to takhle postavil ve Voidu. Vypadá to pěkně a dokážu si to i klidně představit jako nějakou parkour mapu na nějakým serveru. Jsem spadnul. Typu, že jsem měl asi začínat tady, doufám. Ačkej, já se kouknu na ten command block. Jo, spawn point. Akorát divný je, že to nic neudělalo, když jsem na to vešel. Ale nevadí, já si poradím. Tak jo, jdeme skákat dál. Každopádně, přátelé, pokud mi chcete zaslat mapu, tak mapy posílejte na e-mail, který právě teď vidíte na obrazovce. Bylo by také dobré k tomu, k té vaší mapě, přidat nějaký ten malý popisek a na jakou verzi Minecraftu je. Jo, hodně mi to ulehčí práci, protože nebudu aspoň muset hledat, která verze na to je aktivní, takže prosím aspoň tu verzi mi k tomu vždycky napište. Jinak zatím musím říct, že ten parkour není zatím extra složitý, teda spadnul jsem pouze jednou, tak uvidíme, jak to zatím budu zvládat i nadále. Jinak je divný, že to nevysílá žádný ten signál, jako podle mého by to mělo vyslat aspoň do toho chatu, ale... Je to divný, já vyzkouším teda ještě, jestli náhodou tam nejsou špatně pršet platy. Ne, vůbec nic. Divný. Asi to nefunguje. Nebo teoreticky, když povolíme svět pro cheaty, tak stále nic. OK, nevadí. Tak asi nějaká chyba, těžko říci. Tak jo, jdeme dál. Máme tady už černou vlnu. Vypadá to už, že to je o něco složitější než ty skoky předtím, ale zatím jsem teda zvládnu všechny, krom teda toho jednoho téměř u začátku, ale to nevadí. Jdeme dál, vypadá to, že ještě před námi máme jedna, dva, asi dvě skákačky, tak se uvidí. Hop, hop, a už jsem spadl, tak jo. Typuju, že bych se měl vrátit semka zpátky, takže se vrátíme a aspoň tím i trošku urychlím čas a nebudete muset čekat, než dopadnu úplně do konečného voidu. Super, jsem v další části a před náma je červená část a myslím si, že tady už to bude docela náročné, takže jdeme se na to vrhnout a zkusit štěstí, zda se mi tady podaří projít. Tak, první skok docela v pohodě, druhý taky, třetí taky a tady ten slime... Hele, slime block byl docela dobrý a i tady to. Dobrý. A tady už vidím cedulku konec, ale přišlo mi to nějaký docela rychlý. Jsem tady někde na začátku, co tady píše? Info. Mně přijde, jo, takže tady vidíte, že to je od Husťáka 53. Mně přijde, že tady jsme se měli asi spavnout úplně jako poprvé a myslím si, že to bylo asi nějak špatně udělaný, ale nevím. Třeba to takhle je udělaný záměrně. Jdeme si přečíst tuhle knížku a co si tady pro nás připravil Husťák. Ahoj, moje jméno je Husťák 53, Minecraft hraju něco málo přes rok, na téhle mapě nenič bloky a nepředělávej command bloky a hraj na survivalu. Tuhle mapu můžeš klidně natočit na YouTube a dát jí ke stažení do popisku. To je asi vše a teď se pust do mapy. Aha, OK, takže opravdu
moje teorie byla správná, tady měl být asi start, akorát prostě husťák to asi udělal blbě. No, což nevadí, každopádně ta mapa vypadá docela fajn. Jdeme se teda ještě podívat, co na nás čeká, když skočím dolů. Jo, když skočíme dolů, tak nás to portne tady na začátek, OK. Jakože krom toho, že teda asi jsme byli na špatném začátku, což mi úplně nevadí, jo, protože stejnak jsme si přečetli ten komentář v té mapě, tak si myslím, že mapa byla docela pěkná a nebylo to ani zas tak těžké, takže pokud máte rádi parkour, tak rozhodně stahujte tuhletu mapu, dám vám ji do popisku. A ještě ohledně něco toho, jak mi posíláte mapy, ideální je, když mi chcete poslat mapu, tak vlastně musíte si uložit svůj vlastní save a ten save potom následně uložíte například na Uložto nebo na Mediafire a podobně. Takže to jsou takové způsoby, jak mi poslat mapu, samozřejmě na e-mail. E-mail máte i v popisku, takže určitě neváhejte a stavějte mi mapy. Tak jo, já se zatím s váma loučím, mějte se krásně a u dalších videí někdy příště. Ahoj! Počkej, ty jsi vážně jako dokoukal tohle video až sem a ještě si nedal like? Koukej to honem rychle napravit, nebo zavolám tvojí mamce, ať veme vysavač a místo videí budeš uklízet. Pokud bys chtěl ochranu před uklízením, tak mě začni sledovat na sociálních sítích, které nalezneš dole v popisku tohohle videa. Tak jo, já už se s váma pro dnešek loučím, mějte se krásně a ahoj.